Pianisté, krásný den, zdravím vás, opět jsme se sešli u klavíru, tady Filip a lekce piana. Dneska se podíváme na velké rozklady. Co to je, jak tomu rozumět a jak to hrát co nejrychleji a nejuvolněji. Velký rozklad je arpeggio z akordu, rozklad akordu, zahraný přes dvě oktávy a víc nahoru a zpátky. Liší se od malého rozkladu tím, že se nevracíme. U malého rozkladu jdeme vždycky tři nahoru a o jednu se vracíme. U velkého jdeme po tónech akordu nahoru a zase zpátky a už se nevracíme. Jak tomu rozumět, abychom to zahráli co nejrychleji? Protože můžeme se setkat s tím, že to hrajeme pomalu, všechno jde dobře a pak se to snažíme hrát rychle. A vůbec nevím, co mám zahrát, protože mám utíkat tak rychle a nestačím si uvědomit, které ty tóny hra. Takže pojďme se podívat, jak to vnímat, aby to bylo úplně jednoduché. Já velké rozklady vidím tak, že je to v podstatě několikapatrový dům, který má schody a patro. Schody jsou vždycky tři tóny akordu. Takže máme schody, pokračující schody a tady nějaký strop. Nějaké další patro, tam, kde zastavuju. A tyhle ty dvě pozice jsou naprosto identické. Takže já nejprve si nacvičím to, abych byl schopný mezi těma dvěma půlkama těch schodů jednoduše přeskakovat. Druhou věc, co budu dělat, je, že to budu rozkládat, ale s malou pauzou, takže ještě tady nemusím stíhat ten zběsilý podklad. A tu ruku se snažím mít v obou těch pozicích naprosto ve stejné pozici, ve stejné poloze. Aby i ten zvuk výsledný v těch jednotlivých polohách byl stejný. Jakmile tohle mám, tak je čas se podívat na ten podklad. Takže teďka se zaměřím jenom na podklad. A ten budu cvičit tak, že jakmile zahraju ten palec, ten podložený tón, tak se mi ruka přesune tak, aby tyhle dvě tykadla už byly připravené na těch tónech, které budu hrát dál. Takže tam cvičím tenhle ten švih tou rukou. Kde tím palcem v podstatě takhle švihnu, ta ruka se mi přesune. Tenhle ten přesun musí být co nejrychlejší, protože to je potom to, co nás při tom velkém rozkladu bude ve výsledku zpomalovat. Pokud tu ruku přesunu dlouho, tak to bude vypadat tak, že tady to bude velmi rychlé, ale pak tam bude zásek a zpomalení. Kdy já chci, aby to potom pokračovalo vyrovnaně dále. Jakmile tohle to mám nacvičený, tenhle ten švih, zjistím, že v rychlejším tempu už se z toho podkladu maličko stává přeskok. To znamená, že já nebudu ten třetí prst držet až do poslední chvíle, ale pouštím ho už dřív, aby ten palec tam mohl přeskočit, protože tahle ta vzdálenost je na to, abych to dodržoval, příliš velká. Takže si trénuju, abych ten přeskok potom tím palcem trefil na tu správnou klávesu. A nakonec udělám to, že se snažím ten palec hrát co nejjemněji, abych ho potom vlastně nevyrážel. Takže dělám přeskok s lehkým dopadem. A ten palec odlehču, protože palec je silný prst, je tam tvrdá kost a já tam nechci vlítnout jak zloděj do banky, jo? Tak pokud mi tohleto teda jde, tak tam připojím další ty dva tóny a už mám dvě půlky toho žebříku, nebo to můžu vnímat taky dvě patra, které jsou úplně identické, připojené k sobě.
A co mi tam zbývá přidat, už je jenom ten strop. Což je ten malíček. Ten zahraju, když chci končit, takže pokud hraju 3 oktávy, tak strop bude až v 3. patře. Takže v podstatě nabaluju salámovou technikou ty tóny za sebe. Nejdřív mám ten podklad, pak tam připojím další 2 tóny a pak tam dám ten strop. Co se týče pohybu dolů, tak je to naprosto identické. Nejprve je ten strop, takže já se zaměřím zase na ty 2 části, které jsou stejné. Takže rozkládám ty 3 tóny ještě bez překladu. Tu mám se skokem. A teď budu cvičit ten překlad. A jde o to zase ten 3. prst švihem dostat co nejrychleji. Takže začnu pomalu a zrychluju. V druhém kole se snažím ten 3. nevyrážet, takže zase hraju dostracen, abych vyrovnal hlasitost. Představuju si, že to volume jde dolů. A poslední krok, připojím další 2 tóny. Dokud to není perfektní. Tak, dám si k tomu ještě ten strop na začátek. A můžu zkusit celé. Celou dobu vnímám u toho, že mám uvolněný pocit v ruce. Ty prsty běhají bez nějakého tlaku. Protože já jakmile začnu někde tlačit, tak to je, když k sobě uvážu kámen a na tom místě se zaseknu. Ta ruka musí pořád být tažena dopředu. Jenom ty prsty si vždycky najdou ty ostrůvky, kde se na chvíli odrazí, zdrží a zase letí dál. Jak když někdo utíká po hladině na jezeře a jakmile se tam drží víc, tak se samozřejmě potopí. Takže takovýhle pocit tady u toho mějte, vnímejte tam ty patra, které se opakují, a ten strop nahoře. Co se týče levé ruky, tak ta bude naprosto identická, akorát s ní budeme muset strávit trochu víc času, protože je to levá ruka, co si budeme povídat. Takže tam to je zase zrcadlově, takže tam máme nejdřív podlahu dole, takže začínáme nejdříve těma 3 tónama, které se nám opakují. Nejdřív je skáčeme, uvolňujeme u toho zápěstí, pohybem nahoru a zpátky, odrážím se jako žába. Uvolním ruku od ramene, jo, celou ruku. A pak to začnu rozkládat. Bez překladu. A teď budu cvičit překlad, takže zase švih 3. prstem. Pak tam vylehčím 3. Či dostracena a připojím další 2 tóny. Dokud se mi to nelíbí. Celé si to snažím hrát dostracena, jo? Aby tam nevzniklo to, že začnu tlačit na konci. To je velká chyba. A potom přidám dole podlahu ještě k tomu. Když bych viděl, že to nehraju vyrovnaně, tak zpomalé, abych to mohl kontrolovat. Tak a teď zase budeme cvičit podklady. Takže tohle jsou ty 2 pozice. Ty 2 půlky toho žebříku, nebo 2 patra, záleží, jak to vnímáte. A jdeme na podklad. Takže švih palce. Snažím se už tady připravovat tyhle ty 2 tykadla na ty další 2 tóny.
přesun ty ruky, jo, cvičím. Tak, dostracená. A připojím další dva tóny. Takže ruka hraje dvě stejné pozice s podkladem mezi tím a přidám podlahu. Pokud tam uslyším nějaký problém, tak se vrátím k celému tomu procesu a budu to opravovat. Pokud bych třeba viděl, že mi nehraje třetí prst v druhém patře, tak zde mám na chvilku důraz. Tím si ho zvýrazním, to ucho to bude slyšet a najednou ten tón bude zasazený na to místo, kde má být. Takže tohle je můj návod, jak potom se učit tyhle ty technicky náročnější velké rozklady akordů, které se určitě budou hodit pro různé pasáže, kde máme rozložené akordy, doprovody v levé ruce, abyste potom po těch klávesách se pohybovali rychle, s přesností a hlavně uvolněně. Takže to je vše, pokud se vám toto video, tento návod líbil, pomohlo vám to zahrát velké rozklady rychleji, uvolněji a přesněji, tak tam dejte palec nahoru a případně se přihlašte k odběru, pokud ještě nejste. A my se už uvidíme u další lekce, kde se podíváme zase na něco dalšího, takže se budu moc těšit a ať vám to krásně hraje. Na viděnou.